Dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, já bych chtěl v úvodu především poděkovat všem těm, kteří už nám poslali, tedy děkuji jménem nadace Emil pro handicapované děti, kteří nám poslali do naší loterie na vstupenku nějaký peníze, můžete i vy přispět, je to na stránce starhelp.cz, pak, jak říkáme česky, / Kraus, a nebo na mém Facebooku. A ten člověk, který vyhraje v té loterii, bude to tady příští týden losovat notář, dostane nejen místo v první řadě, ale i zvláštní zacházení, takže opravdu to stojí za to a na druhou stranu jsou to peníze na dobrý účel. Pak mám druhou věc, že jsem teda položil otázku, cítíte se doma sexuálně obtěžováni? Už tady někdo je šťastně obtěžovaný. 5% ano, 93% ne, 2% nevím. Já miluju ty, co nevědí nikdy nic. Ale na mém Facebooku na to různí lidi reagovali a já jsem tam vybral pár reakcí, které mě okouzlily. Takže cítíte se doma sexuální obtěžování? Veronika, bohužel ne. Komplikovaná. Bydlím sama, takže když si domů pozvu muže, očekávám, že budu sexuálně obtěžována. Petr. Sexuálně obtěžovaný se cítím každý 15. den v měsíci, když mě manželka šahá na zadek a vytahuje mě peněženku z kapsy u kalhot. Kristý. Když mám pánskou návštěvu, tak určitě a dokonce to vyžaduju, jinak by ani nemusel chodit. Petra. Bohužel ani doma, ani jinde. Mirek. Od té doby, co máme dítě, tak ne. A Lukáš, jediný, co obtěžuje, jsou tyhle debilní otázky. Tak, to bylo všechno.